Dnešní video je hlavně udělané pro moje klienty, každopádně opět budete z toho benefitovat klidně vy. Je tady spousta otevřených otázek ohledně budování nějaké svalové hmoty, protože potřebujeme vždycky mít takový základní představy o tom, co vlastně buduje svalovou hmotu, to si dneska řekneme. Řekneme si, proč všechny tyhle věci se nedají pohlídat tak, aby se teoreticky na papíře mohl trénink vždycky nějak naplánovat a do nekonečna fungoval. Vysvětlíme si, co to je rezerva, proč je to podle mě jedna z nejdůležitějších věcí, kterou budeme potřebovat. A potom si reálně ukážeme v praxi, jak taková rezerva před selháním doopravdy vypadá, protože spousta lidí to má posunuté malinko nějakým jiným stylem, spíše směrem, a dělá v tom velké chyby a to je velký důvod, proč to například občas nefunguje tak, jak by mělo. Co buduje svalovou hmotu? Svalovou hmotu buduje samozřejmě trénink. Každopádně, když zabředneme do nějakého rozložení a plánování, tak svaly buduje samozřejmě váha na čince, která by tam určitě nějaká měla být, takže tady budu plácat rukama, asi moc svalů nevybuduje. Budou to nějaké série a nějaká opakování, která by měla růst, to znamená třeba 4 krát 10 krát 100, postupně jedna věc z toho by časem měla asi teoreticky růst, že jo, aby jsme zvedali víc, což by teoreticky mělo říct, že máme více svalů. Každopádně je tady další proměna, což je tempo, to je to, jak rychle se snažíme jet, jestli pojedeme rychlejc nebo pomalej. Tahle věc ohromně ovlivní možnosti v sériích, opakováních a váze. Když pojedeme rychleji, určitě dokážeme použít větší váhu. Když pojedeme pomaleji, rozhodně dokážeme a budeme muset použít menší váhu. Co z toho je ale špatně, co z toho je dobře. Potom tady existuje zapojení svalu, což je velmi individuální věc a hodně těžce se bude dělat tak, aby to bylo neustále stejný každý trénink, což je ten problém. To znamená, že když půjdeme na tlaky na prsa a budeme se snažit cvičit prsa, tak se opravdu dostaneme do pozice, kdy vystavíme hrudník veškerému zapojení, samozřejmě trošku ramena, ruce tam budou, jasně. Takže my pojedeme pěkně pomalu, kontrolovaně, budeme se snažit protáhnout hrudník, zatnout hrudník, protáhnout hrudník, zatnout hrudník. Když se budeme takhle pořádně snažit, naše váha pravděpodobně určitě bude muset být menší, než když pojedeme takhle a zapojím ruce, zapojím nohy, zapojím ramena, vůbec mě to nezajímá, potřebuji zvednout více kilogramů. Jenže, co z toho bylo lepší na budování svalové hmoty? Menší váha a lepší soustředění nebo zapojení i lítek do pohybu? Chápete pravděpodobně sami. Potom tady existuje i například kontrakce a muscle-mind connection. To znamená, že já dokážu malinko jinak zapůsobit a soustředit se na tu práci hrudníku u stejného cviku než ty a Franta a Zuzka. Každý z nás tu muscle-mind connection bude mít úplně jinou a jeho schopnosti a kvalita tréninku se bude lišit. Zároveň to ovlivní, jak jsme se najedli ten den a ty dny dozadu, potom náš výkon bude pravděpodobně jiný. Ovlivní to spánek, což ovlivní naši regeneraci a energii. Příjem vody, budeme dehydrovaný, může to být napřed. Stres z práce, peníze, život, děti, cokoliv, může to být problém a může to snížit náš výkon. Vyčerpání, protože prostě jsme už na konci dne a já už prostě nemůžu, tak ten výkon asi bude stát opravdu za prd. A nebo obecně nějaký plánování tréninku, který je šílený a my jsme přetrénovaný, nebo naopak jsme úplně perfektně ve formě, vždycky to dodá našemu tréninku malinko jinou šťávu. Takže jsem vám řekl už asi 88 tisíc proměnných, který ovlivňují nějakou věc, co vlastně je efektivní a co buduje svalovou hmotu. To je přesně ten důvod, proč tohle to všechno je nepřesný. Protože jakmile jednu věc z tohohle změníte, tak už vlastně vůbec nehraje roli, že tady jsme měli 100 x 10 na 4 série a dneska jsme měli zvednout 102. Je mi to úplně jedno, když zpomalíš tempo a dáš 80 opakování, bude to lepší na ty svaly. Když zlepšíš zapojení svalu a dáš 60 kg, bude to lepší na ty svaly. Když zlepšíš stravu a budeš mít dobrý stres,
Bude to lepší na ty svaly, než kdybys byl nasranej z práce. Naopak, pokud to všechno zlepšíš, zhoršíš, všechno to ovlivní nějaký ten aktuální výkon. Proto všechny tyhle věci jsou podle mě nepřesný, nerad je plánuju a snažím se dávat co nejvíce individuality a improvizace do toho tréninku a měli byste, nebo vám to aspoň doporučuji, dělat případně to sami. Nesoustřeďte se u budování svalových hmoty, silový trénink je malinko něco jiného, ale samozřejmě to tam platí taky. Samozřejmě u objemového cvičení není nejdůležitější váha na čince krát počet opakování a krát počet sérií, protože to má spoustu proměnných. Spoustu. Není to důležitý, nemusíte tyhle ty tři čísla zvedat, abyste lépe budovali svalovou hmotu. Musíte všechno dělat líp. A to je, prosím vás, rezerva u každého opakování, která automaticky směřuje nějakou věc podle základní kostry tréninku, dává tady prostor plus minus na nějaký chyby, drobnosti, lepší, horší pocity, zlepšení, zhoršení, aby ta rezerva, což je vyčerpání svalu u každé jednotlivé série, byla podle toho, co vy zrovna teďka potřebujete. Takže rezerva je vlastně počet opakování před selháním daného svalu. Což vezme v potaz úplně všechno tohle z toho. Když jsme někdy vyčerpanější a posrali jsme tadyhle úplně všechny věci, tak hold zvolíme menší váhu, aby ta rezerva, například dvě opakování před selháním, to znamená, že jsme vyčerpali sval na dvě opakování před selháním tímhle stylem, hold s menší váhu, protože jsme se necítili. Dneska se cítíme dobře a OK, váhu můžeme přidat. Nebo zlepšíme tempo, nebo zlepšíme zapojení svalu, nebo přidáme dvě opakování. Každý trénink má samozřejmě nějakou kostru, plácnu, 4 prostě série, 10 opakování, jasně. Neměli bychom asi jezdit 50 opakování, neměli bychom jezdit asi úplně jednu sérii nebo něco podobného. Měli bychom přibližně, to je hlavně pro klienty, prosím vás. Já vím, že vám to tam plánuju, máme opakování, máme série a máme nějaký věci, takže vždycky se snažte cvičit dobrým tempem, dobrým vyčerpáním a zapojením svalu, to je numero uno, plus minus opakování. Plus minus 1, plus minus 2 nehrajou roli, série samozřejmě splníme a váha a to tempo se bude lišit podle toho, jak moc jsme posrali anebo neposrali všechny tyhle ty věci, jak se cítíme, aby jsme, to je to nejdůležitější, aby jsme splnili rezervu v našem tréninku u každé jednotlivé série. Doufám, že si tohle si rozumíme, snažil jsem se to říct polopatě, jak to jenom šlo. Kdyby ne, pište, ptejte se, klidně diskutujte, uvidíte i dole v komentářích. Teďka přejdeme na reálnou ukázku, protože v tom opravdu spousta lidí dělá chyby. Například začátečníci a pardon, spousta holek. Neumí cvičit a neumí poznat a správně říct, co je opravdu předepsaná rezerva. Začneme rezervou 10 například, což je prostě 10 opakování před selháním, což znamená, že když půjdu a dám 10 opakování a skončím, tak bych ještě 10 dalších zvládnul. Potom tady máme například rezervu 5, což je to, že půjdu, zvolím si všechno tak, abych dal 15 opakování, ale na 10 opakováních se na to vyprdnu. To znamená, měl jsem 5 opakování v rezervě. Mimochodem, tyhle dvě věci se hodí, nebo to rezerva 10 se hodilo leda tak pro zahřívací série. Ano, tam by měla být takováhle rezerva, protože se nechceme vyčerpat. Pro rezervu 5, to je taková ta minimální hranice, kdybychom měli cvičit ještě tak nějak efektivně, potom už by to byla moc velká pumpovačka nad rezervu číslo 5. Takže ten R5, rezerva 5 před selháním, se hodí jako taková spodní hranice pro warm-up, deload, anebo například vysokoobjemový trénink, to znamená, že máme třeba 5 sérií, 15 opakování, spoustu sérií, spoustu opakování, takže tam musí ta rezerva být logicky malinko menší, jinak by to nebylo reálné vykonat. Potom tady máme rezervu 1 až 4, což si pustíme na takovým kontinuálním záběru, kde uvidíme a já budu psát vlastně ty opáčka, jak vypadaly, jak jsem se u toho ksichtil, než to selhání přišlo, než vlastně, abyste si to mohli odečíst, co ta reálná rezerva byla. Tohle
to se teda hodí pro většinu tréninků a sérií a v tomhle rozmezí bychom měli cvičit. Koukejte se ještě jednou na mě, pustím to video ještě jednou znova, koukejte se, jak se klepu, jak se ksichtím, jak se snažím a jak se postupně vypíná moje síla a jak se u toho tvářím. Vzpomeňte si teďka u toho tréninku, který jste byli včera, nebo který půjdete zítra, až si budete říkat, jo, to byla opravdu rezerva jedna před selháním. Opravdu to byla rezerva jedna před selháním? Doufám, že si rozumíme. Viděli jste v mý tváři, na mém těle, jak vypadá tahle rezerva. Takže dejte na to obrovský důraz a cvičte dostatečně, reálně, intenzivně. Tady je velmi těžký opravdu správně odhadnout tu rezervu a ani tady samozřejmě to nebude dokonalý, protože každý z nás to právě odhadne jinak a proto točím tohle z toho video. Každopádně opravdu je podle mě fakt důležitý řídit se rezervou, takže se to zkuste naučit. Podle tohoto indikátoru ovlivňovat svůj vlastní trénink. Potom existuje samozřejmě rezerva 0. Což je velmi intenzivní trénink, který třeba bývá u sérií, kde jsou jenom dvě a máme opakování třeba jenom 5 až 8 nebo něco takového. Takže tady se občas, například i u intenzifikačních sérií, což vám klientům plánuji také, může zařadit a každopádně musí se dát pozor na to, aby to bylo pouze občas. Každá série v každém tréninku nemůže být do selhání s rezervou 0. Zase naopak, neblbněte, a i tady se nachází klienti, občas přehecovaný Aleš, spousta lidí má rádo takový pocit, že dal do toho úplně všechno. To není dlouhodobě udržitelný, takže pozor na to. R10 je k prdu, R0 přehnaně je taky k prdu. A potom tady máme třeba příklad pro úplný psychopaty. Který by měl být ještě více výjimečně zařazený, anebo u tréninku, jako má například Pavel Beran, kde máte pouze jednu sérii, takže musíte jet all in a chcípnout a dát do toho úplně všechno, protože váš celý trénink dohromady na všechny cviky obsahuje asi tak 5 sérií, takže tam je potřeba naopak takhle intenzivní přístup, který vlastně jde až za selhání, což znamená, že vaše technika už selhala a vy musíte požádat sparring partnera anebo intenzifikační techniky o další opakování navíc, abyste se pozabíjeli, abyste umřeli a ty vaše svaly poznali středověk. Tohle je styl cvičení, který velmi riskuje zranění, takže pozor na to. Každopádně efektivní umí být rozhodně taky. Každopádně umí být efektivní podobně, stejně jako rezerva 1 až 4. Záleží na vašem plánování, záleží na počtu sérií opakování a na vaší trénovanosti všech ostatních dalších faktorech. Takže doufám, že se vám dokázal poradit a vysvětlit, co je to rezerva. Doufám, že to implementujete do vašich tréninků a pomůže vám to po dnešní reálné ukázce trošku zkvalitnit, zlepšit váš trénink, abyste lépe budovali svalovou hmotu a věřte, nevěřte, tohle vám hrozně, hrozně moc pomůže i v dietě, protože ty vaše svaly budou tak dobře protrénovaný, zničený, budou tak dobře růst, že si budou říkat o to, abyste hubli, abyste jedli, abyste potřebovali to jídlo a oni si to jídlo, ty tuky z vašeho těla vezmou a potom bude ta forma jako svině. Like a superhuman. Díky, že jste koukali, aleslamka.cz/online-trenér. Jsem tady pro vás, pro všechny další superhumany, kteří chtějí pořádně makat, dělat věci správně a trénovat na plný pecky. Díky za veškerou podporu na Fitness.dk, kde mám všechny svoje suplementy, vitamíny, minerály, Rise and Shine, Move It, rozhodně doporučuju to zkouknout, i veškerý merch. Jste úžasný, dejte mě vědět v komentářích, co si o tom myslíte, za každý like, sdílení, hrozně moc děkuju. Ahoj.